Takže čau lidi, jmenuji se Steve.cz a zdravím vás na serveru Minecraft IPčko v Retefovisku. No a co dneska na tomto serveru tady budeme hrát? Takže dneska jsem si vybral hru Egg Wars, nebo prostě vajíčkové války. Je to něco podobně jako Bed Warsu, akorát místo prostě postelí, tam máte vajíčko. Tak, ještě vám ukážu, co se na tomto serveru všechno nachází. Takže máte Lucky Wars, tady Evolutions, nějaký Bed Wars, tady máte Kit PvP, nevím co, tady to Master, nějaký Boulder, to neznám vůbec, PvP, Gun Game, Lobby, Drooper, Parkour, Call of Duty nějaký, tak jako prostě strašně moc je toho tady. No ale my si dneska zahrajeme hru, no prdele, Egg Wars, takže jdeme na to. Je to nějaká mapa, která... Zde tady, já jsem tam. Budu armorer, yes. Mám brnění. Odin, tak teď jsem to stihnul. Jo, jasně. Jsi v tým modrý, ok. Jinak, tady v tom nemáte bronzy, ale máte tu... Máte tu prostě železo a my už tady máme irony. What? No, ono to jede pomalu, takže nejrychlejší bude asi to železo. A to je kde... My tady nemáme železo. Nemusí být železo. Tady je železo. No, tybe, vidíte to týpka. Tak a tohle je moc lehký. Já se mi to tak přijde, protože my jsme hráli na mapě jediný, kde vlastně nebyly jakože takhle hned irony u toho. Já chci upgradeovat generátor diamantů. Že jako, počkej, za goldy si koupím ještě tak možná meč. Že jo, jo. Diamantů už je za 12. A brní. Ještě má diamantový. No já si koupím diamantový, já to vylepším a budu mít diamantový. Já to kašlu. No mé takhle tady si nazbíráte 10 diamantů, můžete to upgradeovat a bude to jakože rychlej, že se generátor dělají, tak ještě jeden. Diamant. A diamant, víme. Takže máme 10, takže to upgradeujeme. Tak máme upgradeovaný. Máme to na level 2, takže teď by se to mělo splnout rychlejš. A já... Kolik stojí železo? Taky diamant. No, asi nejlepší. No. Koupím se asi meč, jakože jen tak na obranu. A koupíme si meč na obranu. Nějaký když bych přišel. A tady si vybereme zatím ty diamondy. A zase, jo. No tak ty 20 diamanty dokonce. No tak to, to ne, no na to už teď nemáme hlavně. Na to už teď hlavně nemáme. Kámo, co mi to kradeš? Ty už máš železný. Ty jdi někam. No, tak dělej. Jsou jen červený, modrý a zelený. Jo. No, počkej. Stejně mám všechny irony. Stejně jak nikdo nezbíráme a nikdo neupgradeuje. Jo, na co jako. Tak, stejně koupíme. Tak to je jednu helmu železnou, to máme si ten Kiris. Tak. Já nechci tenhle. Chci takhle, ano. A to ten zombík tady, jako to je jako nějaký zlej, nebo... A, to není. Dobrý. O, takových diamantů. No, 5 diamantů. Můžeme jako koupit kalhoty, jej. Jelej. Do obchodu. Luk za 8 diamondů, tak to je hustý. Takže kalhoty tady, kalhoty. Dobrý, ještě boty. Máme celý chest plate. No a jeden diamond a potřebujeme to upgradeovat potom. Dobrý, pak to nějak upgradeujeme, no. No a pak to nějak upgradeujeme, no. Jo. Proč jsou tady slyšet zvuky? Cípání. Co tam ten debil dělá? Jo, aha, tady jsou zombíci.
Dej nic nedělej, vole, tak si děláš ty kripla. Dement. Dement se, tyve. On to všechno vyčuril. A ty demence tohleto, ty vole, když on to všechno večeril. Já asi upgradeu ještě to. Ironel, tak jako já jediný, já vyzbírám ty irony. Aspoň se dá za to koupit jídlo. Kámo, ty si ho nejdem vyčel. Ne, ty nejsem, vyčel. Jo, teď máme celý iron chestplate. Sedm, já to chci udělat ale na to, aby jsem měl 20 a pak upgradeuju ten generátor. Co, Mr. Zombik? děláš si srandu, že jsi mě v tom nechal sám? Tedy byl ty ve, a mě to mě v tom nechal sám. To je demence tohleto. To je dement, ale tohle to. To je plný kripl. Proč se odpojí a nechá mě tady sám, vole, tady zelený jsou tři, vole, já jsem jeden. Tak, ježiši Kriste. Ne, nemůžeš ničit bloky, jež prdá. Gile už je povol. Dobrý, tak, jo. Takže ještě dva. Můžeme upgradeovat na 3. Pak už to bude fakt hodně rychlý. Bejám ještě jeden. To. Tady to jednou oběhneme. Tady se vedeme goldy. Už tady je diamond. Jo. Tak, teď to můžeme konečně upgradeovat na 3. Yes! Level 3. Máme level 3 diamanty, takže teď, ono teď už to je docela rychlý. Goldy jsou taky. Co nebo víc? A irony? Dobrou na jedničce. Tady jsou na jedničce, ale irony nám jsou prdu. A teď už to je docela rychlý, teď už to jde. Nevím, jestli vylepším generátor, nevím jak se level, aha. Tak už to víc nejde. Teď jenom si koupit ještě lepší meč, protože pak už je tam diamantový. Ten my potřebujeme, protože jinak tady moc dlouho nepřežijeme, ale koukáš, kámo. Hele, co ty jsou ty zombíci? Tak, tady mám docela střelná diamantů. Mám diamantový meč. A kolik stojí luk? Jak kolik stojí šípy? Šíp stojí gold, no tak to je v pohodě. Nejlepší luk stojí 32 diamantů. No, v pohodě. No tak goldu máme hodně. To by jsem teď možná mohl dát i na level 3. Ne, nedám, ty na goldy moc těch nepotřebuju. Já si teď koupím nějaký, já si teď koupím všechno šípy. A dobrý. A chci si koupit ten nejlepší luk. Bude to možné, ale... Počkej, irony jsou na blok, počkej, já ten krypl už to tam dostavil. Dostavil, co tam děláte, nebyl? No tak jako... Tak dobře, tak si máme irony. A já se teď slumím zvuky, protože jsem plný dement. Takže se omlouvám, pak tam slumím tu hru. Počkat, co jsem to chtěl. Koupit bloky. Ne, tady to, takhle, bum. A dostavíme to tam. Počkej, ještě tady budu všechny diamondy. Dobrý, asi 6, to bude mít za chvilku. To je vůbec tady. Kuže. Počkat. Já myslím, že nějak cestu. Jo. Ne takhle, vole. Já nemám ani krumpáč, prdele. No tak to je v prdele. Já potřebuji aspoň za goldy. Jo, co mi dáš za goldy? Ty máš krumpáč za goldy. Železnej, jo. Já není jen goldy, ale... Ty ve, za 20, jo! Kámo, jsem nějak zdražil. Taky už mám luk. Dobrý, takže už jsem full. Už jsem full... co by jsem všechno chtěl.
že to je nejlepší luk, tady. Mám ho. Tak jo. Tak jo, takže ještě, počkej, co, jo, já jsem chtěl teď korumpáč, takže teď se to šetřit budeme. Ještě tady goldy, potřebuji ještě dva. Jakože diamondy se vyplatí víc, jo, proto jsem je upgradeoval jakože první na level 3. Protože do ní se koupíš víc. Tak dobrý, mám 21. Super, počkej, já už jsem, kolik stojí diamantový krumpáč? Enchantovaný, protože tady je enchantovaný, enchantovaný želez, diamantový krumpáč. Účinnost 3 mám za 21, no tak to je v pohodě. To je úplně v pohodě. No ještě jeden diamant, prosím, díky. Tak, železný je úplně v pohodě, ten krumpáč. To, jako, to si rovnou nemusím kupovat železný, já rovnou si můžu koupit diamantový, sice za diamanty, ale to je jedno. Dobré, něco. Proč nemůžu do toho obchodu? Jo, účinnost 1 stojí 5. To stojí 20. Ne, takhle. Tak, dobrý, teď to máme dobře. Snajíme. Papáme se a... No, jdem to tady nějak dostavit, no. Tady už to máme, takže já bych udělal cestu. Já, aby jsem to zase nepostral, já to potřebuji udělat takhle. No sem. Neskočit, takže musím takhle, nemůžeš ničit bloky, že ne? Mhm. Jak to uděláme? Ach jo. Jak to sakra uděláme? Ach, sakra, jsem se teď protahoval. Ach jo, jak to udělám? No, červení 2, zelení 3, modrý 1. What the fuck? Co to je, ale tohleto? To není fér. Já nevím, jak se to dostalo do prdažlu. Takhle, to vyskočím pod zpátky. Nevyskočím, mám do podoby. No, takhle. No jsou irony. Rozprdele, no jsou irony. Na co jsou, prosím nás, tady irony. Na co? Sakra, na co? Já teď mě docházejí bloky. Proč mě docházejí bloky? Ach jo. Tak teď už to začneme stavět nahoru. Kromě se tady, jestli se tady jak koupit žebřík. Nejspíš ne. No, teď se zabijeme. No, a zraníme se. Ne, pavučina blbá! Pust mě, dobrý. Já nevím, ani kde mám vajíčko. Asi tam ty dole ty jeskyně. Já hlavně potřebuji ty irony. Já jsem zakopil bloky. Dělej. A 33, náš stáh dokonce. Zabijeme se tady jakoby žebřík, ale určitě se nedá. Zombie blbej, ostatní? TNT? No co TNT do prdele? Loki. Ne. Kde je za bloky? Já jsem pořádně ten. Já ho upgradeu, já to kašlu. Jo, na to potřeba změrat 20. Jasně, tak. Tak to jo. Jediný, že nikdo nevidím. Na prostředku. A má to opevně hezky. Já to chci opevnit jenom kvůli tomu, nebo já to chci opevnit tady tím. Aby jsem mohl jakože, já teď hlavně musím najít to vejče, já se po něm podívám. Proč tady je spawner sakra na zombíky? Nebo ne?
Počkej, ty zombíci mě hitujou. Hej. What the fuck? A ty zombíci mě hitujou. Ne, nechte mě. Nementi. Vole, kde máme vajíčko? Ne, já nevím, nemám vajíčko. A z té jeskyně určitě bude. Ne, ale ty vedy, tam se nedostanu hned. To nechce kopat. Ale musím se tam podívat. Ty vej, já především. No, koukej, a jdu hned do mě. Jak jsem jako bránit, vole. Jo, tady je vajíčko. Jo, jasný, ale ty zombíci jsou silný. Ty vole, ne. Ne. Ty jsou silný. Čau, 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 čau. Ty píčoři jsou silný jak něco. Tak tam už nejdu, ale. Tam už nejdu, tam jsou silný. Jo, upgradujem to. Na level 3. Jop. A teď jsme to chtěli co? Jo, ty bloky, no to už máme. Já jsem chtěl najít co to zlato. Jo, na ten obsidian. Ne, ostatní bloky. Jop. A 4 mi stačit nebudou, kámo. Vidím. To je pičák, vole. Odkud na mě střelil z luku? Odkud? Ty pičo, odkud? Ty vůzku střílí. Hej. No. Jaký dej vůz. Ale. No. No super, no. Tak teď nás zničil. Ty víš, že já to neudělal ten obsidian. No dobrý, no. Tak doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr. No a budu tě zjistit u dalšího videa. Mějte se hezky a čau.